Vážení diváci, vítám vás u nového dnešního videa. Nacházíme se právě u Kunratic u Cvikova a jdeme do osady Trojdomí nebo Třídomí, nevím přesně, jak se to jmenuje. Máme tu docela pěknou krajinu, nicméně počasí nám moc nepřeje, ale to úplně nevadí. Jdeme na velmi známé místo, které bylo ve zprávách už někde v roce 2007, že majitel do chráněné krajinné oblasti sem natáhl nějakých 21 starých Fordů. A v roce 2016 už těch aut bylo 42, ten stav přetrvává. Ten člověk měl nějakou vážnou dopravní nehodu a je snad odkázán na lůžko, takže jeho plán, že tam vybuduje muzeum, prostě padl. Ta auta tam pomalu si bere příroda nazpět a jako člověka, který má Fordy rád, se tam už dlouho chci podívat, právě od toho roku 2016. A dnes, protože jedu kolem, tak se mi to snad splní. Pokud to teda najdem, já nevím, jestli jdu vůbec správně, ale snad jo. Takže jestli to najdem, tak se vám přihlásím z toho místa. Tak se zdá, že jsem to našel, to musí být ono. Jsem opravdu fakt zvědavej, co mě tu čeká a co tady všechno bude za zajímavé auta. Sierra. Takovou mám v garáži taky, ale třídveřovou. Ještě motor. Escort XR3i. Nahromadě cihel. Zajímavý, ten je hodně schnilý. Kola má hezky ještě. No, Prahy na výměnu. Tak, tady to byla asi Granada. Se mi hrozně líbilo tyhle ty staré Fordy. To je úžasný. Tahle vínová, jak krásná. Scorpio. Další Sierra, opět s velkou maskou. To je přesně ten model, co mám, no, ale opět třídveřovej. Krásný auto. Ale tady už, když vidím, jak je to schnělý, tak už to bude asi nepoužitelný. Tady vidím, jak je to strašně rezavý všechno. Bolest Sierry, interiér nekvalitní, se to prostě rozpadá. Vidíme ten volant, že je plesnivý. Otvírat nic nebude, není to naše samozřejmě. Chováme se teď k tomu slušně. Podávno jsem zjistil, že kapota ze Sierry. Thank you.
Tam už vypadá, že bude i obtisklý strom v tom autě. Teď tam nějaká tuningová maska. Docela zajímavá, vypadá to pěkně, ze mého názoru. Tam nějaký sporták, ani nevím, co to je. Další XR3i Escort. Tak, obyčejný Escort. Sierra 2 litr. A sedan, ten se mi nikdy nelíbil. A ty sedany nikdy neměl rád, mi to přijde hrozně ošklivý. Sierra byla původně pětidvěřový hatchback, touto bylo tak navrženo a ten zadek jak z jiného auta, prostě nepovedlo se to. Opět další kapota z nějaké asi Sierry. Krátká kapota ze Sierry, konce z toho posledního modelu. Tady to je tuším nějaký Renault, a nejsem si jistý. Jo, je to, má to logo Renaultu. Krásný auto docela, ale taky už je v hodně špatném stavu. Pneumatika tady. Ale to vzadu už je pouze Chevrolet. Nějaký granady, hlavně kombiky. A teď trojdveřová granáda, 1.6 podle zadku, podle štítku. To je hodně pěkný. Stav sice strašný, ale hodně pěkný auto, to třídvířko. Já mám slabost pro třídveřová auta. Je to zajímavé, jak jsou na tom plechy kapoty z jiných aut. Je možný, že to majiteli asi víc záleželo. I brzdy to má obalen nějakým igelitem. Hodně zajímavý. Černý sklo překrytý igelitem, aby tam nesvítilo. Jsem určitě byl plán. Vidět. Tady máme šestiválec, krásnej. Krásný Fordy šestiválec. To byl vždycky můj sen, mít Sierru s šestiválcem.
Co máme tady za motorizaci? Také tam není vidět. Tam asi žádný není motor. Tady ten Renault, ten sporták. Taky zajímavý auto, ale to se, že už totálně mrtvý podle toho stavu karoserie. Jsou díry už úplně všude. Tady to je taky moc pěkný. A taky už tam není motor. Škoda. To muselo taky pěkný auto, než to tady zůstalo stát. Tady máme Sierru, taky už poslední model s krátkou kapotou. Skvěle zamčená. To jsem měl na autě taky. To je retro jak prase. To bylo na té mý Sierře. Sierra, opět dlouhá maska, opět krátká maska. Opět K-Code radio. Tu už má dokonce i tu poslední palubku, to už je model 92. Dokonce 4x4 verze. Staré Scorpio. Scorpio to úplně ze silnic vymizelo, nebo to dneska už pomalu nezakopnete. Paráda. Tak tady ještě posledních pár aut. Tohle auto ze všech nejsmutnější. V něm skončil majitelův sen. Pak tu máme tohletu divočinu. To auto asi nějakého Mad Maxe. Převařáky. No. Interiér po smrti, nemá to okno. Takže auto K.O. Takováhle tuměná maska. Zajímavý. Tady ty auta jsou vše spřažený, to vypadá, že jak to přijelo, to tu zůstalo stát. A poslední opět Granada. Opět Praze zničený. Tady nedaleko odsud jsou ruiny nějakých starých domů, proto se toto jmenuje trojdomí. A z těch domů stojí už jenom jeden. Tady jsou nějaké staré základy. A naproti tenhle ten sklep, tak se tam jdeme podívat. Je to prostě vydlabaný sklep ve skále. Takže to by bylo všechno. Tady na závěr vám nahraju ještě nějaké fotky, které jsem tam pořídil. Pro ty, co toho zmaru ještě neměli hodně. Co se týče místa, je to místo určitě zajímavý. Hlavně i ten příběh zatím. Celkově je to prostě takový zmařený sen jednoho člověka. Dopadlo to, jak jste viděli.
Když tam půjdete, určitě chovejte se tam slušně, já jsem říkám, na nic nesahal, žádný auto jsem neotvíral. Viděl jsem různá urbex videa, kde to lidi proskoumávali pomalu, div tam nedělali prostě no, všechno možný. To prostě by se nemělo, že chovat se k tomu s úctou, prostě není to nikoho z nás, je to pouze toho jednoho majitele. A to je asi všechno, samozřejmě nic odtady neodnášet, to je úplně totální základ, to se nemusím ani říkat. Takže já vám tady nahraju ještě nějaké fotky a už je to opravdu všechno. Mějte se hezky a u nějakého dalšího videa z nějakého pozitivnějšího místa zase někdy ahoj.